díky tomu se nám povedl na konci udělat takový happy end, který je nečekaný pro vás všechny. A já ho tady nesmím prozradit, to si musíte počkat na premiéru. Jenom pokud máte někdo pocit, že happy end by mohl spočívat v tom, že Desdemona a Otello to přežijí, tak to vám dobře říkám, že tak to není. A my jsme se pokusili tenhle klasický Shakespeareho drama předvyprávět víc se z pohledu toho zloducha, Fadelka, Draga. Kdo zná originál tak, a kdo se orientuje v Shakespeareovi, tak asi mi dá za pravdu, to je vůbec jako nejpovedenější Shakespeareův záporák. Jako nejpovedenější, protože nejzábavnější. A my jsme si dali práci s Robertem Johnsonem na tom, aby to představení bylo zábavné až do konce, protože, jak už jsem prostě naznačil, tak počet na té jsme nějak si nesnižovali naopak. A ku podivu přesto se teda podařilo to, co jsme si přáli, a máme to teďka poskoušení z té Bratislavy, že lidi se baví skvěle a baví se až do konce. A já jako za sebe musím říct, že jsem ještě nezažil a nečekal jsem, že si budeme mít to představení, že tam bude tolik jako míst, kde se lidi opravdu smějou, nebo celý hlediště, a že tam budou dokonce místa, kde dostává Iago a Otello za svoje herecké výstupy, kde to je přerušený potleskama.